Milé dámy a pánové, milí umělci, milí hosté a všichni přátelé umění. Vítejte rádi, že vás přijelo tolik. Na úvod mi dovolte představit vám ty, kteří se na projektu podíleli významně. Architekty přestavby budovy, kterou vidíte za mnou, je architekt Luděk Wiesner společně s kolegou Františkem Čekalem z humboldtských OK Plan Architects. Autory vizuálního stylu a grafiky a také pozvánky, která vás pravděpodobně některé přivezla, jsou grafici Štěpán Malovec a Martin Odehnal. Kurátorkami první výstavy Podsta suknu textil v kontextu umění je Emma Hanzlíková, hlavní kurátorka osmičky, a Markéta Winklerová, kurátorka textilu Umělecko-průmyslového muzea v Praze. Architektem první výstavy je Zbyněk Valadrán. Architekty naší nové stavebnice, kterou najdete v útrobách budovy, je Ateliér Sad, Adam Jirkal a Jerry Koza. A hudební mixy pro vás namixovali významní čeští hudebníci pod vedením Pierra Urbana. A nyní mi dovolte předat slovo oběma kurátorkám, které vám přiblíží první výstavní projekt. Tak pojď klidně vedle mě. Dobrý den. My jsme teda úplně zaskočeni, kolik vás přijelo. Já bych jenom na úvod řekla, proč je ta výstava věnovaná textilu, což většině z vás asi dojde, když stojíte tady před textilní továrnou, což především asi místní obyvatelé, s nimi nemusíme vůbec představovat tuto budovu, které se říká Osmička. A je to právě proto, že národní podnik Sukno, když v roce 1948 sjednotil veškeré textilní továrny, které tady v Humpolci byly, tak jedna z těch budov, bývalá továrna Karla Trnky, se označila číslem 8. A my jsme to přijali, budeme to používat dál, budeme osmička. A ta první výstava je věnovaná textilu, protože jak jinak začít v textilní továrně než textilním uměním? A věříme, že možná tohle téma bylo trošku opomenuto někdy, možná. A vlastně ještě druhá věc, proč se ta výstava jmenuje Podsta suknu, tak Podsta je taková parafráze na díla Zorky Ságlové, která často dělala podsty, ať už Gustavu Obermanovi, což byl jeden z happeningů, a nebo Podsta Rudolfu Schlatauerovi, což je takové zásadní dílo tapisérie s Batmanem, kterou tady bohužel nemáme, ale můžete ji vidět určitě v Uměleckou-průmyslovém muzeu, kterému děkujeme za jiné zápůjčky. A takže my vlastně takhle navazujeme na Zorku Ságlovou, vypůjčili jsme si její Podstu a děláme Podstu suknu. A Zorka Ságlová tady má jednu velkou sekci, protože byla rodačka z Humpolce, tak určitě v dalších sekcích, o kterých by vám řekla něco možná Markéta Winklerová, která je odbornice na textil a s touhle výstavou nám velice pomohla. Tak já předávám slovo Markétě a děkuju. Dobrý den, já moc děkuju osmičce, že jsme měli příležitost uspořádat tuto výstavu na tomto místě. A chtěla bych na začátek úplně říct, že není to výstava přehledová, je to vlastně náš výběr s Emou, tady s mojí spolukurátorkou výstavy, která má vlastně ukázat textil z několika pohledů, z několika aspektů. Je to výstava, která na jedné straně ukazuje nějakou současnou inklinaci u té nejmladší generace k textilnímu materiálu, k měkkému médiu, jak jsme ostatně také nazvali jeden z oddílů této výstavy. Na druhé straně jsou tady představeny i práce umělců 20. století, takových klasiků, dá se říct, možná teda spíš druhé poloviny 20. století, jsou tady díla Stanislava Kolíbala nebo Adriany Šimotové nebo Milana Knížáka, která tyto autoři zkrátka se k textilu různě periodicky vraceli a pracovali s ním možná někdy i výjimečně, tak jsme chtěli ukázat takovou vlastně kontinuitu. No a v neposlední řadě bych chtěla upozornit na to, že jsme vlastně sem zařadili i díla textilních výtvarníků. A možná se nám to, nebo snad se nám to povedlo, tato konfrontace nebývá úplně běžná. Textilní výtvarníci a
umění, které vydáme na výstavách současného umění, zkrátka vidět dohromady. Tak to bych asi tady řekla na začátek, ještě bych chtěla vlastně upozornit, že jsme tu výstavu koncipovali dohromady, že nám tady vlastně pomáhal celý tým a že vlastně... A to už zase bude vědět asi Marcela. No tak dobře. Tak, tak děkujeme. Nesmírně děkujeme všem umělcům, kteří s námi šli do spolupráce a hlavně vám všem zapůjčitelům, kdo jste nám díla půjčili a nebáli jste se toho, že jsme úplně nová instituce, která vám v podstatě ze staveniště píše dopis, že bychom si chtěli něco půjčit. Takže opravdu moc krát děkujeme. A zároveň bych vám ráda představila to, čím je Osmička, protože Osmička by nebyla tím, čím je bez celého mého týmu. V týmu bych vám ráda představila ty, kteří stojí za mnou. A když se podíváte zleva z vašeho pohledu, tak uvidíte Natálii Brzoňovou. Lenku Kavříkovou. Terezu Měvulkovou Urbanovou. Opět kurátorky Emu a Markétu, opět potřebují potlesk samozřejmě. Jendu Pekníka Kozáka. Knihku Peckví najdete Andreu Korontáliovou, tak potom, až se půjdete pro katalog nebo podívat se na katalog, tak ji taky pozdravte, prosím. A nyní mi dovolte pozvat na pódiu zástupce správní rady nadačního fondu Osmička a hlavní iniciátory vůbec myšlenky Osmičky, Barboru a Zdeňka Rýznerovi, a pana Rýznera poprosím o proslov. Dobrý večer, dámy, pánové. Přátelé, taky vypadával. Tak ještě jednou. Dobrý večer, dámy, pánové, přátelé. Ať už jste sem přišli pěšky, nebo přijeli na kole, autem, vlakem, či snad naším výpravným autobusem, ještě jednou srdečně vás tady vítáme u nás na Osmičce. Ty z vás, kteří mě znají, tak vědí, že vás nebudu trápit žádnými dlouhými proslovy. Ty mi ani tak nějak zároveň moc nejdou. Notabene, to nejdůležitější, nejchytřejší a nejhezčí už jste tady slyšeli od mých třech předřečníků nebo předřečnic. Takže já se budu snažit být velice stručný, ale na mě ve své podstatě zbyla ta poslední část oživit Osmičku. A předtím, než Osmičku oživím, pokud k tomu má, máme nástroje, tak bych stejně i já chtěl poděkovat. Ve své podstatě to děkování budu mít takový hodně časově přeházený, takový tarantinovský, ale budu se snažit na té časové ose to prokládat roky, abyste se v tom úplně nestráceli. Takže prvně bych chtěl poděkovat Edmundu Čučkovi za to, že mě propojil se skoro humpoleckou rodačkou Emou Hanzlíkovou, jednou z našich kurátorek. Pak bych chtěl poděkovat Emě Hanzlíkový, to bylo před 3 lety vlastně. Pak bych chtěl poděkovat Emě Hanzlíkový a kromě všeho jiného za to, že nás propojila s Marcelou Strakovou. To bylo před 2 roky. Kromě všeho jiného bych chtěl Marcele Strakový poděkovat za to, že mě propojila s vámi se všemi. Vám všem bych chtěl poděkovat za to, že jste se tak rychle propojili s Osmičkou. Osmičce, celému týmu realizačnímu Osmičky, bych chtěl poděkovat za to, že se propojila velice chytře a s generálním partnerem Osmičky společností Hranypex. To bylo asi někdy před 1,5 rokem. A společnosti Hranypex, teď to bude taková malá odbočka, bych chtěl poděkovat za to, že se před 10 lety propojila s ČSOB bankou. Vypadá to, že je to úplně nesouvisející,
Ale z ČSOB bance bych chtěl poděkovat za to, že se propojila před 8 lety s Bárou, mojí budoucí ženou. A Báře bych chtěl poděkovat za to, že se před 6 lety propojila se mnou. A z toho propojení vznikly zatím dvě úžasné děti. Mia a Líša. A jim bych chtěl vlastně popřát, i když si myslím, že nejenom jim, ale vám i nám všem, bych chtěl popřát, kdyby nás osmička společně na té životní cestě provázela co nejdéle. A zároveň to provázení, aby bylo opravdu příjemné, vonavé, barevné, duchaplné, umělecké, kreativní. No prostě, aby to dělalo radost. Protože fakt je ten, že když jsme já a Bára před 4,5 lety seděli a začali svý první vize o osmičce dávat na papír, tak radost, to bylo slovo, která se táhla jako červená niť na celém tom vizionářsky popsaném papíru. A jsme přesvědčeni o tom, že je to de facto business plán celý osmičky. Dávat radost. Radost lidem, kteří přijdou do naší kavárny, knihkupectví nebo na výstavu. A nejenom vevnitř budově, ale osmička má i ambice promlouvat do veřejného života a svým způsobem se ho snažit kultivovat, protože Humpík je tak malebný, krásný, malý město, že si to určitě zaslouží. A teď už vás nebudu zdržovat a teď přistoupím už de facto k tomu poslednímu kroku. A to je tlačítko, potřebuji tlačítko. Tlačítka jsou strašně in, všimli jste si toho. Kim Jong-un má tlačítko, Donald Trump má tlačítko, tak já mám taky tlačítko, jenže na rozdíl od nich, tyjo, a červeně blita, jenže na rozdíl od těch smrtonostních tlačítek, který mají tyhle ty dva zvláštní pánové, tak tohle to je pravý opak. To je oživovací tlačítko. Takže já, když ho tady takhle třikrát zmáčknu, tak vy sice pořádně nic neuvidíte, ale popravdě řečeno, když zkusíte zvednout hlavu, tak možná si všimnete, že by mohl začít kouřit komín. No a když kouří komín, tak to znamená, že fabrika žije a že je osmička otevřená. Takže všem vám děkuji za to, že jste nás přijeli podpořit. Omluvte nám na začátek určitě i nějaké nedokonalosti, s kterými se tady setkáte, protože fakt je ten, že je to první galerie, kterou jsme takhle společně tady dělali, protože ležíme na dálnici. Pamatujte na nás a přijďte kromě pondělí a úterý jakýkoliv den za námi. Rádi vás tady uvidíme. Díky moc a užijte si hezký večer a i když tak návrat domů bezpečný, no a hezky u velevernisáž. Děkuji. Tak a já mám ještě samozřejmě malé foupa, tak jako... Na teď jsem zjistil, že ještě předávám květiny našim dámám, takže já bych potřeboval pak asistenci, a protože první květinu teda mám pro naší výkonnou ředitelku a Marcelu Strakovou. Podáte mi ji. Bez vás. Marcelo, díky moc za všechno, co pro nás děláte. Jste úžasná a jsem rád za to, že se rozhodla z Prahy přijet za námi do Humpolce. A fakt je to její zásluha, hodně strašně moc. Další květinu mám tady pro ty naše kurátorky, to znamená, s kým začnu. Tak začnu Markétou Winglerovou, a protože je to externí kurátorka. Markéto, děkuju taky.
Doufám, že výstava se vám vydaří a bude se líbit. Rád líbám. A poslední třetinu tady mám samozřejmě pro předposlední, ano, já jsem na to věc zapomněl. Pro Emu Hanzlíkovou, díky moc. No a de facto ta poslední je vlastně proto pro mě v mém životě zatím toho nejdůležitějšího člověka, takže pro moji ženu Báru. Tak a teď už konec proslovů a pojďme všichni zbourat osmičku. Yeah.